Čau, tady Vigla vydá nás dalšího videa u metra a máme tady jeden bandit poslední kemp, co jsem tady nechal. Budeme ho co nejvíc asi stealth bych šel cestou, takže doufám, že mě nechají tady ty pánové, který neraz zabijím, ale kudličky mám. Snad se naučím je konečně pořádně házet, aby jsme s tím neměli taky problémy v tom depu, jakož depu jich tam bude asi třikrát tolik, takže ej, uvidíme, no, dneska se do depa. Da, je. To nevyšlo. Já rád stream tím revíkem, nevím proč, je to v pohodě. Sice jsem to mohl zahrát víc na stealth, ale tohle ty jsou v pohodě. Ale kolik jich tady. Suka. Já si myslím, že jsem to vyřešil trošku jiným stylem, než jsem chtěl. A hlavně jsem si nechal dát sakra ten hit, který jsem sakra nechtěl. Jo, já nevím, proč si to dělám. Upgrade. Výborně. Ne, tak to by se měli spoustu jiných věcí, co potřebuju. Jo. Já. A tady lore, tak opuštěný ošoupaný lístek, ok. Já to vždycky zkusím jako nějak takhle skipnout, přečtěte si to, určitě je to dobrý, je to číst, protože to doplňuje docela hodně ten příběh toho metra. Takže ne. Ale ne, kolik jich tu do prdele je. Bože, já se tady nemůžu v klidu ani zalutit. Nic. Asi se vrhneme rovnou do toho depa. O, tady vidím, no. Vypadneme odsud, ať je tady netriggerujem. Půjdeme do toho. Budu se muset koupit další lékárny, a jako kdybych neříkal, že to budu potřebovat, že? Ach jo. Já se nemám rád. Tak, co máme za ten upgrade? Jo, to jsou granáty, nože a tak, no tak to nepoužiju. V mém případě.
V mém případě určitě ne, tohle bude stačit, se ještě podívám na náboje, náboje budou snad stačit, molotov mám, dva. A dvě lékárny mám. Tak jo. Let's go to depo. Divím se, že tady není ani jedna. Najednou. Přivítání bych řekl, že tady je. Ty krása, atmaška docela hustá, no. Vítejte v našem depu. A už jsou... Už jsou tady. No, tak si napumpujeme světlo. Můžeme pokračovat. Jo, tady toho je. Jo, výbušniny jsem nepoužíval. O ježiš, je tady tenhle otravnej obří sumec. No, tak to bude teda závat. Tady to teprve začne být rock'n'roll, vole. Rock and roll. Ježiši. On nejde zabít? Co vydrží? Ty kráso, no, tak to teda nevím, jestli mám dost nábojů. No. Já to tady asi proběhnu. Ale no taky, já to... No tak jako... Sračka jedna, vole. Já házím ty nože a ono to... Nevím kam šli a už se tam nevracím. Fuj. To je teda pěkně otravný teda. A tady máme místnost nějakou, tam jsem se šel podívat. A to bude ten klíč? Jasně, já teda dneska mám aim, ty vole. Stream moc brzo. Nějaká nahrávka, co tam je? V основном накапливается выдер, и вследствие этого оказывает более сильное влияние на бездушные организмы. Активное вещество вызывает серьезные патологии развития в молоде моллюсков и ракообразных. Jo, takže sume. O ne, ne. Jo, je tady. Zlato. Pojď ke mně, Noctovizor. Co rač?
Okej, okay. Bytov, super. Co si přál víc tady? Této atmosféře. Co máme tady? Je potřeba hodně nábojů, budu potřebovat, ty krása, no. Jo, další věci do kalacha. Give me, give me. Co tam máme? Ale je tam ta stabilita. Jo, dej to tam. Stabilitu potřebuju. Jsem to zasral, tu zbraň teď určitě, ale nechutně. No, teď je to kalášek. Podle mého gusta. To je zamčený, aha, takže budu muset druhou stranou, jako kdybych nevěděl, že to budu muset vzít přes ty nejvíc miliard příšer, co tam je. Ach jo, tak jako, mohl bych zkusit ten molotov. Já už mám jenom tři kudličky, jo. Jaj. Jak se tak blbě házejí. Je tady něco? Kromě velkého černého slunce, jo, tady je někdo. Ne, dolů už nejdu, na to zapomeňte. To mi stačilo. Co je tohle? Hezky. Co je tady nahoře? A další věci. Loot. Teď jsem zvědavý, jestli se zabiju, anebo ne. Radši to sejdu dolů normálně. Tohle vypadá, že je na mě nasranej, čím dál víc. A je, co to tam leze? Spadni. O, dobrý, dostal jsem další kudličku. A, věci na rozebrání. Teď vždycky hodí. Už mám čtyři, okej. Toto vypadá hodně bezpečně nad tou vodou. Dáme to. O, tak to vypadá hodně bezpečně, no. O, ty kráso. No, to bezpečný vůbec není. Tady si dáme masku, nějaký ty výpady, hezký no. Já tě vidím, hajzla. Já ti dám hlavu, neser. No, jakože... Je to celkem sranda, no. Mám jít fakt jako dovnitř.
Jako houby tady jsou, ale tady něco vevnitř asi bude. O, mrtvola tady je. Miliarda chemikálií, což potřebuju. O jo. Artyom, nejsi tady slyšet, no, to protože tady je miliarda... Miliarda sutin, který s tom jsou železo. Dáme headku. Ty vole. No, tak tohle bylo akce teda asi. Akce Z, ty vole. Vychází mi náboje, tady střílím jako... Jako prase, ale... Ale jo... No, drž hlavu. Jako, halo, kam to letělo? Víš, co je nejhorší? Že mi dochází náboje. Tady se jako všichni se sud dostanou jako živí, ale já mám pouze 10 nábojů. No. Když se přestaneš hejbat jako mental, tak tě i trefím. Kapej. Začneme asi používat tuto brokovnicu. Ona přece jenom je dobrá v tom. Není zase tak silná, to ne, ale je dobrá v tom, že za A mám náboje, já si už nevyrobím, takže a já jsem měl nějaký šťané málo nábojů, ale jako pravda je, že to misuju, no. Ok, se s tím vůbec jako tady pan rybák nesere. Dochází nám. Dochází nám šťáva. Kdybych trefoval víc ty kudličky, to by to bylo. Oda. To by to bylo OK, no ale... Znáte mě.
No dobré, no. Já bych to tady prosprintil radši. Čus, bus, autobus. A je. Okej, okay, se s tím vůbec asi nesere tam pan rybák tady. Mohl jsem jít i vrchem. A tak tady je šťavnatý lut. Všude. A já to asi prosprintím, já na to seru. Nebo tam dole něco je? A. Asi jo. Počkej, já nemám ani do tohohle náboje už. A, dobré. Pojde. Pojde. Nazdar, kluci. Já na vás nemám náladu. A to tady prosprintím trošku. Ty jo, vůbec se s tím ten sumec nesere, jako sežere si tady zeď. Co dělám? Kurně. Sežere si tady pan sumec zeď prostě. Jo, žiju. Přežil jsem to, neboj. Sice nemám náboje, jako tak nějak jsem si nepřipravil. Jo, oslavování ryby, jo, frajeři. Jo, to je bait. No jo, a co je potom? Jo, a tímhle s tím. Jo, aha, no tak to je jako. Ne, no, jestli chtěl dělat místo dobrou karmu, a asi jo, no. Tak to uděláme. Tak, tohle bude asi nějaká obřadní síň, tak já to zkusím, jak to bude fungovat. Už plaveno, ty jo, jumper. Tak dáme druhou porci, aby se mu to líp papalo. A dobrou chuť, pane. Frajere. To bychom měli sumečka. A... Ty jo, to je bestie teda. Co to všechno přežije? Počkej, on je tady ještě jeden. To bych měl radši vypadnout.
To je něco, co jsem nechal. Tak jo, motorák je open, takže bychom mohli rovnou s ním vyjet, takže si otevřem bránu. To je krása. Ahoj zlato. Mašina. Bum, pojistku. Tak jedeme. Odsuť radši už pryč. Ale jakož už je dost napilno, tak uvidíme se v další epizodě. Ježiš, sral jsem si ten kalach, jak jsem mohl. No, doufám, že se vám to líbilo, doufám, že to like byl zdívení a uvidíme se u dalšího dílu, kde budeme nabírat ten vagon, kde jsme si to vyčistili. No a jo. Ještě půjdeme pro medvídka tam a někde na silu, nejspíš, protože ona říká o tom silu, tam jsou dvě sila a řekl bych, že to bude jedno z nich, takže tam bych se šel podívat. No a uvidíme se.